uvidím, jak to udělám. To uvidím. Yeah. Jsem tam teď seděla pod tím stromem a když jsem si říkala, jestli mě nenašli, jestli tady budu sedět až do rána, už mě šlo dlouho, víš? No, protože ona tam vlastně jde ještě jeden před náma, tak je tam pro Lukáš. Příště si tam sebou vzít židličku, protože z toho celkem Já jsem si lehla, já jsem si zrovna našel blbý místo, no. já jsem tam měla. Jak jsem čupěl, tak... Já jsem chvíli stála, pak jsem viděla Tyrku, že už jde, tak jsem si čupla a ona ještě takovou dobu. Já jsem si sedla na Ale dalo se to v pohodě. To jsem nevěděla, že tady půlku lesa vykáceli, my tu máme chatu, nebo když se jde. Ani neřekla, že půlka lesa je v čudu, že je tam taková velká mítina. Nemáte toho už dost, holky? Přijde mi, že vaše pohyby jsou čím dál vláčnější. Kdyby šel, já prostě... Ne, Jiná už padla.